Tak dámy a pánové, nechť se připraví a vy samozřejmě svým potleskem a řevem nebo čímkoliv doprovodíte a vyprovodíte do klece následující dva borce v modrém rohu. Ondřej Pavlíček! Tak dámy a pánové, Ondřej Pavlíček už je na svém místě a vy přivítáte v červeném rohu následujícího borce, kterým je Filip Čech! Jsou v kleci, pojďme si je tedy představit podrobněji. Nejprve roh modrý, 18 let, 180 cm, 66 kg, bilance 5 zápasů, 3 vítězství, 2 porážky v MMA, ale velmi dobrý postojář, mimo jiné vybojoval 3. místo na mistrovství České republiky v K1. Za CSC Karviná, Ondřej Pavlíček! Jeho soupeřem v rohu červeném je borec, kterému je 18 let, měří 177 cm, váží 660 kg, bilance 5 zápasů, 4 vítězství, 1 jediná porážka.
za Drakulino Frýdek Místek, Filip Hroch Čech! Zápas na 3x3 minuty podle pravidel, amatérských pravidel MMA ve váze do 660 kg. Rozhodčím Vojtěch Novák. Doktora, prosím, doktora. Tak já myslím, že trošičku Filipovi tu radost kazí to, že soupeř stále leží na zemi, ale
Na ty emoce ještě bude čas, teď přijme chvilku Ondřej, aby se v péči zdravotníku dostal zpět na nohy. Věřím, že už to bude v pořádku. Ale bohužel to k MMA patří. Je to super, dámy a pánové, chce to potlesk. Byl to nádherný zápas. Jak by řekl klasik z Rumcajze, prácha broky, to vám ale byla mela. Tak já myslím, že teď můžeme tu radost projevit naplno. Byl to neuvěřitelný zápas, protože Filip nejprve musel odolávat škrcení, pak tam byl pokus o armbar. Filip to všecko dokázal zvrátit a nakonec se raduje vítězství. Takže pojďme to vyhlásit oficiálně. Vítězem tohoto duelu je za Drakulino Friedek Místek Filip Hrochšek! Dopřejme ještě trochu radosti a já Filipa taky na chvíličku vyspovídám. Filipe, obrovská gratulace, to byl neuvěřitelný zápas, který tady prostě fakt zvedl všechny ze sedadel. Ty jsi tam nejprve čelil škrcení, tam už to vypadalo fakt jako škaredě, ale tím skokem na hlavu, nebo skokem v podstatě, kterého se zbavil soupeře, plánoval jsi to, nebo to bylo jako taková ta momentální nápad? Plánoval jsem to. Chtěl jsem to hlavně udělat pro diváky, protože jsem říkal, že udělám dobrý zápas a chtěl jsem, ať to vypadá atraktivně a chtěl jsem to přesně takhle. To já myslím, že to se docela povedlo. Líbil se vám tenhle zápas? Chtěl bych jenom říct, že to byl pro mě velký tlak, protože tady mám celou rodinu. Děkuju všem za podporu, mojim kamarádům, tam je hotel, ano, děkuju vám moc a užil jsem si to nesmírně a ještě jednou říkám, že to byl fakt velký tlak, bo všichni spolehali, že to vyhraju a tak, takže děkuju všem. Pojďme teď všichni pozbudit šampiona Lukáše Zavičaka a pojďme si to všichni společně užít, pojďme! Je to tak, velký dík, velká gratulace! Filip Hrochček.